Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Michal Semín a já ho tady volám. Pane Semíne, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, kapale. Tak, všechny posluchače. Tak já bych začal asi tím, že před časem, není to tak dlouho, bylo ve sněmovně takové sympózium, které pořádal poslanec SPD Jiří Kobza a mělo to docela závažný význam. Ono se to tak nezdálo, bylo to pronásledování křesťanů. Vy jste se tam účastnil, vy jste tam vystupoval. A ono, když jsem se o tom bavil po Skypeu nebo na mailech s posluchači, tak oni říkali, ale teď u nás v České republice je strašně a málo věřících, tak proč nás to tak zajímá? Samozřejmě třeba v Polsku nebo jinde v Evropě je to ten poměr jiný. Ale ono se, pane Semíne, přeci nejedná, to je moje otázka, nejedná jenom o věřící, praktikující křesťany, tedy katolíky, evangelíky, ale jedná se o celou v podstatě evropskou civilizaci, která vyrostla na křesťanských základech. Je to tak, nebo se mýlím? Ne, nemýlíte se, je to opravdu tak. A ten seminář právě chtěl upozornit na celou řadu aspektů vlastně toho pronásledování křesťanů. A konkrétně třeba můj příspěvek se netýkal pronásledování křesťanů v zemích mimo Evropu, v muslimských zemích nebo v ateistických, jako je Severní Korea a podobně, ale právě jsem se zaměřil na to plíživé a čím dál tím ale přiznanější pronásledování těch lidí, kteří zastávají ve veřejném životě křesťanské postoje, třeba na rodinu nebo na jiné prostě důležité hodnoty a to z jednoho prostého důvodu, protože tam, kde ustoupí vlastně, když z těchto pozic hodnotových ta společnost ustoupí, tak ten prostor nezůstane nějak hodnotově neutrální. Ale to vákuum nebo do toho vákua prostě vstoupí nějaká alternativní nebo nějaký jiný světonázor, který je prostě odlišný od toho, který jsme si jako Evropané tradičně osvojili, pokud je právě o tu rodinu, to, že je prostě rodinu tvoří otec, matka a děti, že? Tak když rozbijeme tenhle ten základní model, tak pak samozřejmě hrozí, že ho nahradí nějaký jiný, který bude vůči prostě těm tradičním ustáleným formám lidského soužití nepřátelský. A to po jistou dobu to bude třeba ten liberální, takový ten LGBT, jo, model, jakože si teda všichni nahromádce dělají, co chtějí a podobně, ale ten dlouho nevydrží, protože ten nakonec bude nahrazen, že jo, vzhledem k tomu, že to není jediný negativní společenský proces, který probíhá, ale jsou to jako i jiné, jako třeba migrace, že jo, ze zemí z toho islámského světa, takže když se tady rozvolní a rozbije vlastně ten náš tradiční způsob lidského soužití, no tak pak ho prostě nahradí jiný a samozřejmě tím, kdo si brousí na to zuby, ze všech nejvíc je islám. Ano, ono to v podstatě souvisí nejenom s tím, že by nahradil, a ono v podstatě v západní Evropě už mnohde, aspoň tam na těch ulicích, ten islám vládne. Podívejme se na poslední případy, které se dějí ve Velké Británii. Podívejme se na zprávy policie ze Švédska, kde říkali, že se už stále víc a víc měst jsou zóny, kde probíhají války těch migrantských gangů a kam se policie už obává jít. Takže ono to souvisí, to pronásledování těch křesťanů, i s ničením například takových posvátných míst pro nás, pro Evropany, jako jsou třeba hřbitovy. Co říkáte tomu, že ty migranti, ty islámští, islámského vyznání, a já viděl to video a fotografie, poničili velkou část toho
hřbitova padlých vojáků při operaci Overlord za druhé světové války. Ještě takových případů je ale celá řada, ne všechny jsou jako detailně monitorovány, teda alespoň ne v českém tisku. Já sleduju některé zahraniční zdroje, například z Francie, kde opravdu ten vandalismus namířený proti nejen hřbitovům, ale i křesťanským kostelům a tak skutečně narůstá. Tam v podstatě denně je nějaký útok, to nemusí nutně mít že jo, rozsah požáru Notre Dame, ale jenom prostě pouhé vniknutí do kostela, tam sražené sochy nebo posprejované zdi, že jo, nějakými hanlivými protikřesťanskými nápisy. To je tam skutečně na denním pořádku, naštěstí tam jsou takové jakoby vznikají domovské nebo takové hlídky domobranecké nebo sousedské, které vlastně spontánně vytváří nějakou informační síť, která na to upozorňuje. U nás si pochopitelně nikdo něčeho takového nevšímá. Prostě to je realita současného západu, že jo, postkřesťanského, protože to křesťanství už je tam opravdu jenom reziduální a na té, z té veřejnosti je čím dál tím víc vytlačováno jakoby do soukromí. Že jo? Tady vidíme, blíží se nám Vánoce, vidíme, že na západě vlastně vůbec to pojetí Vánoc, jak se proměňuje, jo? Že z veřejného prostoru je vylučován prostě ta jako přítomnost Ježíše, že jo? Nebo vůbec svaté rodiny, nemluví se o Vánocích, nebo neposílají se už pohlednice jako veselé Vánoce, ale veselé svátky nebo všelijak tak, aby se to prostě nedotklo to, že jo, jakoby citů té narůstající komunity jinověrců, teda především muslimům, že jo, takže v některých školách, třeba státní školy v Anglii, to je zcela vyloučený, aby si tam děti připomínali jako kolektivně jako škola. Vánoce, tohle naštěstí ještě u nás všechno možné je, jo, čili a ve chvíli, kdy my vlastně potlačíme všechny tyhle ty naše jakoby kulturní a duchovní kořeny, nejprve teda takovou tou bezbřehou sekularizací, teď se otevřeme všem těm vnějším vlivům od Halloweenu přes Santa Clausy až po nějaký jako Ramadány a podobně, tak pak se nebudeme jako moci divit, že za nějakých 10-15 let prostě se budeme bát ve školní třídě namalovat jesličky, jo, nebo něco podobného. Jo. A oni to nejsou jako třeba bezprostředně migranti, kteří v těch západních zemích útočí. Oni to jsou, většinou to jsou potomci těch migrantů. To je důležité si uvědomit, že vlastně to jsou ty no-go zóny a podobně. To nejsou lidé, kteří se tam nastěhovali dnes. Ne jako, že by nepředstavovali bezpečnostní hrozbu, představují samozřejmě i ty dnešní migranti, ale vidíme tu iluzorní představu té integrace. Oni skutečně, když se někde lidé z cizí kultury a cizího náboženství vytvoří si vlastně v podstatě svoji vlastní komunitu, přestanou potřebovat k vlastnímu jakoby společenskému životu právě tu integraci s tou většinovou společností, tak to začne vytvářet prostě veliké napětí a konflikty a může to jednou prostě přerůst v občanskou válku. Tam jsme mluvili ve Francii s celou řadou jako lidí, kteří skutečně tuhle tu obavu v těch jižních oblastech prostě Francie mají. Tam chybí velmi málo k tomu, aby skutečně ta krev už jakoby tekla v daleko větším proudu než doposud. Víte, ono, co je na tom největší tragédie, pane Semíne, že všechny tyhle ty snahy po potlačení křesťanského základu evropské civilizace podporuje většina establishmentů v těch státech, kterých se to týká. Podívejme se na Anglii, na Francii. V Anglii ta je podle mého názoru nejdál spolu se Švédskem. Protože tam už vládnou ty muslimové a nevylučuje se, že jsou to dokonce džihadisté. V osmi nebo devíti velkých městech, kde jsou starostové. Právě protože urychleně dostávají ty. Ale co říkáte na to, že v podstatě této rituální sebevraždě Evropy v přímém přenosu, jak to nazval jeden filozof, jméno mi teď vypadlo,
a politolog, tak tomu napomáhají vlády těch zemí samotných. Namísto toho, aby se takovéto snahy o narušení integrity tisícileté, dvoutisícileté integrity Evropy, aby se bránily ty státy mocí státní, tak to ještě podporují. Je to tak? Je to tak? A oni by možná, jasně, vy jste zmínil takové ty exemplární případy, že jo, jako je ta Británie nebo Švédsko, ale kdyby byly sami o sobě ty státy, tak by to ještě se dalo nějak, tak jsou, vedle nich zase třeba máme Maďarsko a Polsko a to je úplně jiný příběh. Že jo. Ale máme tady Evropskou unii a to je klíčový faktor, protože to vytváří jakýsi institucionální, že jo, nadnárodní rámec pro tenhle tlak proti vlastně těm křesťanským kořenům té naší evropské kultury, civilizace našich národů. A to programově. Že? Vzpomeňme na to, když se ještě kdysi dávno debatovalo o evropské ústavě, že? Která pak nebyla jako přijata, je z toho teda Lisabonská smlouva, a tehdy se mluvilo o té preambuli, jestli vůbec tam nějak zmínit křesťanství jako nějaký pozitivní zdroj, že jo, nějaký prvek, který jakoby stojí v základech té Evropy. No, to prostě bylo nepřijatelné prostě pro tu věrchušku, pro ten establishment eurounijní, že? Protože to je ten celý projekt je prostě založen vlastně na rozchodu s tím křesťanským pojetím Evropy, tak jak jsme ji znali, řekněme tak přibližně, já nevím, no určitě do 19. století, ale v těch svých reziduích až vlastně do druhé světové války, že ale pak skutečně dochází k tomuhle tomu radikálnímu obratu a ty evropské instituce se začínají etablovat filozoficky světonázorově na jiných základech, liberálně sekulárních a globalistických, které už prostě odlížejí zcela vlastně od těch původních křesťanských tradic Evropy a otevírají se programově těm cizím vlivům. To právě pak souvisí samozřejmě i s tou řízenou migrací a podobně, to znamená demografická proměna Evropy. Ta jde ruku v ruce s tou proměnou duchovní a kulturní a civilizační. Takže tohle všechno je třeba brát prostě v potaz, že to nejsou teda jako jednotlivé vlády nebo vlády jednotlivých států, ale je to Evropská unie, která to má ve svém jako DNA, ve své genetické výbavě, je vlastně ten rozchod vlastně s tou Evropou historickou, s tou Evropou tradiční, s tou Evropou křesťanských národů. A největší tragédie je, že ruku v ruce v té v podstatě snaze o zničení tradiční evropské kultury a tradičních evropských národů jde i Vatikán, hlava katolické církve, papež František, protože ten je velkým propagátorem islamizace, migrace a dokonce, a to je pro mě jako pro laika, tak je to pro mě naprosto nepředstavitelné, když on prohlásí, že ve své podstatě je Alláh stejným Bohem, jako je křesťanský Bůh a jeho syn Ježíš Kristus. No to mezi těmi správnými křesťanskými klerikálními kruhy, tak to budí ohromný negativní ohlas. Pane Semíne, jak je možné, že katolická církev, hlava katolické církve sedící na Petrově stolci, takže ona podporuje zničení základů evropských, které ta stejná církev budovala tisíc let a teďka od toho odstoupila. No, pane Kapale, to jste teda ale otevřel teda skutečně obrovské výbušné téma. To je na samostatný pořad. To je opravdu to, tady bychom si asi nevystačíme nějakou zadržte chvilku. Já neutíkám. Nechci rozebírat. Nechci strávit v tuto chvíli mnoho času, jenom chci říct, že proto neexistuje nějaká snadná, jakoby jednoduchá odpověď.
Fakt je ten, že katolická církev se momentálně nachází v historicky bezprecedentní situaci, krizi, kterou víceméně za dobu své existence nepoznala. Ale přitom si to mnoho lidí vůbec ani neuvědomuje, jo? Protože vlastně jakoby postava papeže Františka v těch, řekněme, médiích liberálních, že jo, on je populární, že jo? Čili ono jakoby paradoxně to vypadá, že vlastně ta církev je najednou se stává jakousi prostě vstřícnou a tolerantní a otevřenou a já nevím co všecko, ale ve skutečnosti je to opravdu sebedestrukční proces a netýká se to jenom prostě otázek migrace a vstřícnosti k islámu a podobně, i když to jste velmi jako správně na to poukázal, na to jeho koketování nebo na ten relativismus, pokud jde, ten teologický relativismus, pokud jde o pojetí Boha, že jo? Křesťanské pojetí versus islámské, neslučitelné, absolutně neslučitelné. Ale toto má opravdu, papež František je totiž vyvrcholení dlouhého procesu. To je proces, který tady probíhá více jak 100 let. Papež Pius X. Na počátku 20. století se mu věnoval v takové naprosto klíčové zásadní papežské encyklice o modernismu, kde vysvětluje vlastně kořeny takového mohutnícího, již tehdy působícího myšlenkového proudu, který se snaží infiltrovat, proniknout do katolické církve zvenčí a postupně ji proměnit v něco, co se stane jakoby prostě neškodné a jakoby pro ty nepřátele. A to je to, co skutečně v těch po dobu toho 20. století s většími menšími úspěchy se dělo a tenhle proces do značné míry potom vrcholí v těch liberálních 60. letech druhým vatikánským koncilem, kdy opravdu to je přelomová událost, kterou potom oslavují i svobodní zednáři třeba, že jo, a tak dále, jakože to je okamžik, kdy skutečně církev, jaksi ta viditelná, nebo ta církev těch, jako, jak bych to řekl, po té své lidské stránce, jakoby kapituluje, že jo, před tím světem a začíná prostě se přizpůsobovat duchu doby. A takže ten František, to je skutečně revoluční papežství, ale on v podstatě jenom navazuje nebo dotahuje do důsledku některé prostě novátorské liberální progresivní myšlenky, které byly do církve vneseny už mnohem dřív. Mm-hmm. U toho Františka je to do očí bijící, protože to prostě jako opravdu už má jako radikální rozměr a taky skutečně ta konzervativní reakce vůči Františkovi, ta mohutní v církvi, ono se zase u nás o ní vůbec nepíše. Světský tisk si toho vůbec nevšímá a ten takzvaný církevní jako katolický týdeník nebo takové ty internetové portály takové ty oficiální, no tak ty pochopitelně o to mlčí nebo se tváří, že je všechno jako v pořádku, ale kdo se pohybuje uvnitř toho katolického prostředí, no tak může dosvědčit, že prostě obrovské množství kněží, teologů, ale dneska už i biskupů, kardinálů, vznikají prostě různé časopisy, projekty a tak dál, které prostě na to upozorňují a revoltují vlastně proti tomuhle tomu progresivnímu trendu papeže Františka čím dál tím víc, takže a je to téma samozřejmě je stěžejní pro katolíky, ale myslím si, že je velmi důležité i pro nekatolíky, protože ono to nakonec prostě ovlivňuje jako vůbec celou tu situaci dnes. A celou společnost. Já jenom pro vaši informaci, já tady mám pravidelně každý měsíc pořady z biskupy byzantského katolického patriarchátu. To jsou kněží, že jo, samozřejmě, jsou to velice známí kněží. Je to biskup Timotej a biskup Metoděj, ten je momentálně na misijní cestě na Ukrajině. A tomu se právě věnujeme, té situaci podrobně. Já jsem nechtěl to podrobně popisovat, já jsem chtěl jenom navázat na to, že to jde, ten pokus o zničení Evropy ruku v ruce
jak se světskou, tak i s církevní mocí. A o to je to pro nás, pro Evropany, tragičtější. Tak tam jsem to chtěl říct. To je to bezprecedentní, přesně v tomhle, protože dřív církev vždycky čelila jakoby tomu, když jsme mluvili o tom pronásledování křesťanů, že? Tak jako církev vždycky byla trnem v oku třeba totalitních režimů. Že? Pronásledovali jak nacisté, tak komunisti nakonec. Ale dneska vlastně se přizpůsobuje prostě té nové totalitě. Ano. A to bychom teď mohli otevřít i to téma třeba teď jako té zelené totality, že jo, ta klimahysterie a tak dále. A to jsou věci, které prostě najednou ta církev, která by měla být stát jakoby jako sloup pravdy a bránit prostě i přirozený zdravý rozum, nejen pravdy víry, ale i přirozený zdravý rozum, tak najednou prostě vytvoří tu alianci s těmi nejzběsilejšími ideologiemi moderními a spolu s nimi vlastně jako tady ničí zbytky prostě toho starého řádu, který se tu snažíme nějak jako ještě pokud to jenom trochu jde uchovat. Víte, ale to říkám, to jsou samozřejmě, to je jenom taky samozřejmě část té církve, že jo? Je to samozřejmě, to je na tom to nejstrašnější, je to teda samotný papež dnes a jsou to mnozí biskupové a kněží a tak dál, ale jak říkám, pak tu jsou taky mnozí biskupové, kněží, laici, kteří tomu jako oponují, že jo? Jenom se nedostanou do těch médií středního proudu, takže to vypadá, že tady vůbec žádná opozice není. Ale je právě byzantský patriarchát, patriarcha Eliáš, vydali na papeže právě ve znění evangelií, na papeže vydali anatému, protože papež, který káže herezi, není papežem, ale já se nechci teď bavit. Tohle je sporný, no. Tohle já tady taky nechci teď se tady jako... To by bylo na celé pořad, opravdu. ...patriarchátu, protože to bych měl řadu výhrad vůči jako jejich teologickým a jiným jako postupům, ale to není smysl asi tohohle toho pořadu. Ne. Že jo? Ale podstatně je na tom si uvědomit prostě tu složitost a závažnost té doby, v které dneska žijeme. Já jsem chtěl právě vypíchnout tu sounáležitost, jak té světské, tak té církevní moci, která jde ruku v ruce, de facto na zničení Evropy. Ale ptám se ještě jinak, pane Semine, já to považuji za největší tragédii. Co říkáte na to, že je ohromné množství, oni se teda už probouzejí ti mladí, ale velké množství mladých, kteří mají už tak totálně vymité mozky tou strašně silnou propagandistickou činností veřejnoprávních médií a mainstreamových médií, že v podstatě obhajují vlastní zkázu. Protože my staří, my už to nějak dožijeme, ale oni jdou sami proti sobě. Jak vnímáte právě tohle, že, a znova opakuji, stále víc a víc lidí, mladých lidí, se probouzí, otevírá oči a staví se proti tomu. Ale je větší většina teda, naprostá většina tomu věří. Jak to vnímáte vy, pane Semine? No, je to, já myslím, že jste jako se zase dotkl takového jako zásadního bodu. A to je jakoby ten svět těch médií a já ještě bych k tomu přidal svět školství, jo, média a školství, ano, si myslím, že to jsou jakoby bitevní pole, kde se dneska hodně rozhoduje o naší budoucnosti, jo. A on taky vždycky ti pokrokáři a ti revolucionáři si tohle byli jako velmi vědomí a vždycky se jako zaměřovali na tuhle tu oblast. Jo, to znamená jednak rozbít rodinu, to znamená vnést nějaký klín mezi generace, že jo? Oddělit od sebe tu moudrost a tradice těch předků, že jo, od té současnosti, takže oddělit prostě teda rodiče, prarodiče od dětí, no a k tomu jim právě slouží nejlépe co? Jaksi dirigistické, nebo takové pojetí školství, že jo, kde teda ti, kdo vládnou, tak taky mají jakoby po ruce prostředky, jak jako indoktrinovat vlastně prostřednictvím školní výuky, teda tu formující se mládež, jo, děti a mládež.
No a potom média. Jo. A dneska vy jste zmínil veřejnoprávní média, myslím, že mladí lidé víceméně na Českou televizi nebo Český rozhlas nesledují, že to je spíš, bych řekl, asi starší generace se udržuje v různých jako nesmyslech a bludech působením těchto médií. Ty mladí přece jenom jsou na těch sociálních sítích víc a na těch různých moderních technologických na těch moderních technologiích. Tam to probíhá zase jako úplně jinak, pochopitelně, jakoby ten boj o tu jejich mysl a podobně. Jo. Ale přesně na, to jsou ty oblasti, kde jako my národně, konzervativně, smýšlející opozice vůči tomu dnešnímu režimu prostě musíme nějak jako napřít svoje síly. Jo. Proto Bohu díky za svobodné rádio, že jo, my se snažíme taky, a to nakonec i v té katolické oblasti, časopis Tedeum třeba. No, nebo jestli teda mohu jenom tady krátce zmínit, my se snažíme vlastně teď nově už druhým rokem s kolegou Petrem Hájkem vydáváme takový měsíčník, jmenuje se My, je to vlastně tištěný vlastenecký časopis, vychází každý měsíc, má 80 stran a kde se vysloveně programově zaměřujeme na obranu našich národních tradic, naší kultury, kde poukazujeme na různé naše historické úspěchy, ale nejen historický, i současný, tam my se snažíme jakoby do té tmy, která nás jako obklopuje a někdy nás trochu ochromuje a tak vnést taky trochu světla, abychom viděli, není všechno ztraceno, je na čem stavět, je o co bojovat. Jo, ano. Že to dílo našich předků není ještě úplně rozmetáno. My a ještě ne, prostě, a Bohu díky zabírá to, protože opravdu výrazně teď jako poslední měsíce roste, narůstá počet jakoby předplatitelů a čtenářů toho časopisu. Taky tam publikují, že jo, články autoři, které si zvete taky do svého pořadu, že jo, Petr Hampl nebo jo, i jiní známí lidé z těch alternativních médií, Jaroslav Bašta, Petr Žantovský, Petr Bahník, Ladík Větvička a další, je tam spousty takových zajímavých příspěvků, které jakoby propojují, ono to tak míří k té generaci, já bych řekl, víte, asi tak 40-45 plus, jo. Co to znamená, ty, kteří si ještě pamatují starý režim a jsou vnímaví vůči tomu, když vůči vlastně jakoby nástupu nějaké nové totality. A to si myslím, že přesně v tomhletom v této části teda naší společnosti, že ten časopis začíná jakoby pronikat mezi ty čtenáře. My se totiž každý měsíc scházíme s těmi předplatiteli, jezdíme takhle po těch regionech a to je neuvěřitelné, vždycky narváno a ti lidé říkají, jak prostě ten časopis, co pro ně znamená a že ho čte celá rodina a že ho čtou třeba i společně, že se kvůli tomu i sejdou společně. Čili já tady, my jsme si to tak pracovně trošku pateticky, já vím, že to se asi kde kdo pousměje, ale my jsme si opravdu řekli, to je takový pokus o druhý národní obrození. Jo. Takže já moc děkuju, že jsem to teda tady taky mohl zmínit, jo, protože si myslím, že strašně důležitá je ta synergie. Jo. To znamená pomáhat si navzájem a hledat způsoby, jak všechny ty naše aktivity nakonec dostat do nějakého jednoho velkého proudu, nebo řekl bych protiproudu v danou chvíli a prostě ukázat, že jako není třeba nad těmi našimi osudy lámat hůl, že prostě to tu ještě není tak tragicky, jak na tom západě a že když teď skutečně nějak nesložíme zbraně, no tak ještě pořád je o co bojovat. Víte, vy jste tady použil krásnou metaforu, že tady je jakoby ten časopis My jakoby světýlko v té tmě a dál další metafora k národním obrození. My se taky cítíme jako národní buditelé, ale ono tady je úplně nejlépe použít strašně starý citát Konfucia. Na velkou tmu je dobré zapálit i malou lampičku nebo malou svíčku. A právě takové časopisy, svobodné rádio a podobné,
tak to jsou ty světýlka v té tmě. A jednou se rozsvítí v těch hlavách a já doufám a věřím, že se nám to podaří. Ale půjdeme na další téma a právě souvisí s těmi mladými. Protože oni mají, zaprvé mají strašně špatné vzdělání. Mně vadí, abych se přiznal, pane Semíne, že jediné protestující hlasy z řad kantorů, učitelů, jsou na peníze. Ale málo z nich, skoro nikdo si netroufne říci, pánové vy nás, a dámy, vy nás nutíte lhát v učivu. Především v historii. A nikdo to neřekne, všichni jenom na peníze. A mě to začíná vadit, protože jestliže se zeptám středoškoláka, jakým způsobem zemřel Jan Hus, já už jsem to tady říkal, omlouvám se těm, kteří tím pořád slyšeli, a středoškolačka, která už má na pedagogickou fakultu přihlášku, řekne, že byl naražený na kůl, tak to není vina té dívčiny. To je vina toho školství. A tady je právě ten kámen úrazu. A ty mladí si nechávají přepisovat dějiny, protože vy jste zmínil, že jsou na těch sociálních sítích, pane Semíne, ale já jsem četl jejich vyjádření na toho, já to musím říct, opravdu tak, jak je dobytka. Dobytka Novotného z Řepory. Jasně, jasně. No, máte v tomhle samozřejmě úplnou pravdu. Pokud já si takhle nemyslím si, že by české školství upadlo do té míry, že by úplně vypustilo z výuky historie okolnosti smrti Jana Husa. Jo. Tady u té slečny, u té dívčiny to mohla být opravdu jenom prostě její osobní jakoby neznalost té věci, ale pokud jde o tu moderní historii, já vám řeknu jeden takový příběh. Jo. Já tady nebudu radši zmiňovat, když je to známé jméno, ale je to středoškolský učitel historie a on nedávno mu do třídy vešla inspektorka. Jo. Ano. On teda vyučuje teda ten dějepis na střední škole, no a pak se to teda probíralo a ona říká, ta inspektorka potom, když to jako hodnotila, tak jako to tak shrnula, říká, no tak pane kolego, když jsem to tak jako všechno poslouchala, koukala se do toho, co teda jakou látku probíráte, vy se moc jako věnujete, víte, té staré historii. Jako, to je prostě už všechno. My potřebujeme se víc věnovat té moderní historii a to tak, no aby nám ty mladí prostě nevolili to SPD. Tak a jsme a to, u toho. A ona to prostě, to došlo tak daleko, že ona to řekla, teď tam jako sedí, že jo, tam ten pedagogický sbor a prostě nikdo nic neřekne. Jako kdyby to bylo jako, já nevím, kdyby tam zaznělo, no aby nám ty mladí nevolili topku, tak je okamžitě oheň na střeše, jo, večer to vysílá Česká televize a ministr školství se poroučí, jo. Ale tohle si prostě klidně jako inspektorka řekne, nikdo nic jako na to nějak jako nereaguje. No a já myslím, že prostě je tady opravdu cílený tlak na to, aby se ta výuka dějepisu, jednak aby se právě odstraňoval ten, jakoby ta starší látka, že jo, ty starší dějiny. A to právě proto, že na tom si uvědomujeme ty naše kořeny. Ano, ano, a hrdost. A hrdost ano. A tohle, a že jsme tady prostě, že jsme nevznikli, já nevím, v době, kdy vznikly Spojené státy, jako jo. Když odcházel, když tady končil velvyslanec Shapiro, americký velvyslanec, tak se strapnil na rozlučkovém večírku větou, že říkal, že se mu jako bude stýskat po zemi, která je přibližně stejně tak stará jako Spojené státy. Jo. A, no a prostě a pokud by ta výuka historie měla vypadat podobně, no tak to by byla katastrofa. Jo. No a oni samozřejmě by rádi tu moderní historii jakoby nejen jí dali větší penzum, budiš, jo. Nechce učit moderní historie, ale oni ji chtějí použít jako instrument pro vlastně ty různé války, které se teď vedou, že jo, proti Rusku a tak dál. Jo. Čili to je moc dobře, že jste tady zmínil toho nešťastného Pavku Novotného z Řeporyjí, protože to je katastrofální, vlastně to je vidět, to je vlastně trest nebo stělesnění prostě toho nejupadlejšího
co vlastně v této jeho generaci vlastně existuje. Jo? A nevzdělanost, neschopnost myslet v souvislostech, no a samozřejmě a teď ještě navíc ten trapný projev. Jo? Ale víte co, já nevím, ono to samozřejmě asi kde koho, kdo má nějaký, jako je, kdo je normální, tak byl jako tím jeho vystoupením pohoršen. Ale když uděláme si takový jako odstup trošku od toho, tak nakonec teď my si můžeme říct, no a není to nakonec vlastně, jako kromě toho, že se ztrapnil on sám, že, tak on vlastně postavil do úplně jakoby odpudivýho světla vlastně všechny ty rusobíce. A oni si vlastně některý ti rusobíci sami vlastně to uvědomili. Já jsem nedávno četl, jestli znáte Vladimíra Votápka, to je takový... To jméno znám, osobně ho neznám. Miluje, že jo, analytik mezinárodních vztahů a ten pořád do těch Rusů a tak. Tak ten řekl, jakože ten výsledný dojem, který si z toho ruský divák odnesl, je přesvědčení, že vlastně kdo prosazuje postavení pomníku Vlasovců, že je blázen. A on vlastně nakonec říká, no tak a oficiální prokremelská propaganda si připsala další malé vítězství, jako píše. Jo, takže ani oni vlastně nakonec z toho Novotnýho nebyli nějak unešený, že jo, protože jim udělal vlastně jako ostudu. No. Ale víte, co je největší tragédie? Za prvé, já osobně jsem se domníval, že člověk v čele ODS, který je vzdělaný, má pyšní se tituly před i za jménem, takže si musí uvědomit, jak negativně působí na každého slušného vzdělaného člověka v České republice vystupování a projevy tohoto toho člověka člena ODS. A on proti tomu nezasáhne. On nezasáhl ani proti tomu panu radnímu Langovi v Jesenici, který tam psal ta slova o tom, že by se měl Zeman potřísnout a vykrvit a tohleto, jako každá svině, že by si, jo. A ano, on, ano. On se taky, o něho taky nebyl, on potom nakonec teda musel odstoupit, ale nějak se proti němu nevymezili. Ano, ano. Dokonce pan předseda Fiala, Petr Fiala, jsem viděl fotky, jak byl na návštěvě Řeporých a jak si s panem starostou notovali. Ano. Zeptám se vás, tohleto je směřování nové ODS? No jistě, ano. ODS je dneska v podstatě, jako celý ostatně ten takzvaný demokratický blok, to je prostě to je novodobá národní fronta. Tam opravdu tam není mezi nimi žádného rozdílu. Ty poklesly na tuto úroveň opravdu to je vlastně taková jako havlistická parta, která z nějakých důvodů, prostě protože ty strany nějak historicky vznikly, tak jsou pořád vlastně rozdělené do těch čtyř nebo pěti stran, ale v zásadě pomalu stávají od sebe nerozeznatelné. No. Že někdo v nějaké dílčí věci je možná trošku víc napravo, trošku víc nalevo a tak dál, ale nakonec vždycky, když jde jakoby do tuhého, tak společně selžou, jo? Nebo společně prokážou svoje protinárodní zaměření. Jo? A tohle to je vůbec to působení Petra Fialy a to je zase, že on tady existuje nějaký mediální obraz, ale já jak dlouhodobě sleduju třeba tu oblast školství, jeho působení na ministerstvu školství bylo prostě katastrofální. To za něho se rozjela inkluze, za něho se rozjeli, on vůbec mu byli úplně, byl lhostejný k působení těch nevládek, těch neziskových organizací. On jim dal naprosto oproti třeba Josefu Dobešovi, který z toho byl nešťastný a hledal způsob, jak omezit jejich řádění jakoby ve školách a to jejich napojení, že jo, pupeční šňůrou na ty peněz státního rozpočtu do těch neziskovek tekly a taky mu to stálo potom politický život, že jo, do Beše. Ale, ale Fiala, no tak ten si jenom jezdil po večírkách a tak se tvářil jako takový vznešený intelektuál,
ale celá tahle ta neomarxistická prostě Havlérka si na to ministerstvu prostě dělala jako několikaletý mejdán. Je to tak, je to tak, je to v školství, ale ono to není jenom ve školství, já jsem teďka měl informace o zdravotnictví, ale to je zase jiné téma, co se budu bavit potom s paní doktorkou Alekovou, až ji zavolám. Ale vrátím se ještě k těm škodičům, řekl bych, k tomu, to jsou škodiči obrazu České republiky, protože já se ptám, pane Semíne, určuje zahraniční politiku kdo? Starosta Řepory? Nebo primátor Hřib v Praze? Nebo Kubera, předseda Senátu? A nebo ministr zahraničí, který jenom plní notičky a příkazy, protože si každý měsíc chodí na ambasádu pro to, co má zase říkat a dělat. Tak kdo tady vlastně řídí podle vás zahraniční politiku státu? No tak ideálně by to byla vláda této republiky, že? Ale prostě my víme, že ta vláda má prostě svázané ruce jednak tou naší vlastně tím podřízeným postavením v rámci Evropské unie. Ale prostě tady jsou různé pomyslné vázací akty, že jo, které nemusí být nutně jako na papíře, ale prostě vlastně víme, tak vzpomeňme na to, jak pan premiér ve Spojených státech navštívil sídlo jedné nejmenované zpravodajské služby. No, Langley, CIA, CIA, a dokonce... Takže to samozřejmě já jako rozumím tomu kroku, nebo respektive mám nějakou svoji vlastní interpretaci, proto myslím, že to nějak souvisí i s tím Babišovým bojem jakoby s Bruselem ohledně střetu zájmu a všech těch jako snah vlastně tedy Babiše definitivně teda jako vystrnadit a dostat to do tepláku a podobně to. Takže to je nějaká forma prostě určitýho taky krytí, že jo, a tak dál. Ty zpravodajské služby taky jsou vnitřně třeba rozdělený. Zpravodajské služby jednotlivých států nekonají vždycky jako souladně a tak dál. To by bylo na prostě zase nějaký samostatný povídání. Nicméně prostě ta česká politika není suverénní, zahraniční, je odvislá od toho, co prostě momentálně ti mocnější, jaké mají požadavky na nás. Ministr Petříček je naprosto slabá, to je prostě prázdná nádoba, slabá figura, která není schopná prostě čelit jakýmkoliv podobným tlakům, naprosto pasivně se podvoluje prostě těm atlantickým strukturám a když mu řeknou, že prostě máme útočit na Rusa, bude útočit na Rusa, že máme útočit na Čínu, bude útočit na Čínu a tak dále. Jo. Čili to si myslím, že do značné míry, kdybychom měli suverénní politickou reprezentaci na úrovni státu, tak si prostě nějací Hřibové a Novotní a podobně prostě jakoby neškrtnou, jo, tak budou k smíchu. Ale prostě tady vidíme, že prostě ten stát prostě není schopen vůbec si v této oblasti jako zjednat jakýkoliv pořádek. No. To je prostě smutné a jenom tak jako pak případně jako dodatečně reaguje na tyhle ty výstřelky, excesy nebo na tu na to, jak teda tu naší zahraniční politiku tvoří prostě takovýhle trpaslíci tohohle toho typu, že jako jste tady zmínil. On to netvoří jenom ty trpaslíci, on to tvoří taky třeba premiér Babiš sám, protože vzpomeňme na jeho cestu do Kyjeva, kde jasně adoroval kyjevský režim. Podle celého, řekl bych, rozumného světa je to nacistický režim, nebo ne nacistický, no nacisticko-fašistický, abych tak řekl, protože tam je nacionalismus velmi silný. Vycházejí z kořenů Bandery a já nevím, co ještě. A on tam řekne, že Česká republika odsuzuje nezákonnou anexi Krymu. Přitom jsem četl vyjádření právníků, ono to má nějakou zkratku AALEP a takové, já si to nepamatuju, a jsou to právníci, renomovaní právníci na mezinárodní, světové a evropské právo, podle kterého se řídí třeba i Spojené státy a ti to právníci dali
jasné vyjádření už koncem loňského roku, že, nebo na začátkem letošního, že se o žádnou anexi nejednalo, že se jednalo přesně ve znění ukrajinské a krymské ústavy a zákonů o referendum a lidi se ve velké většině rozhodli. A protože Babiš musí plnit ty notičky, které dostal v Langley, ano, tak musí mluvit na tuhle tu notu. A to též je pan Kubera s tím Tajvanem. Ano. Jo, Tajvan je přece část pevninské Číny. My jsme podepsali mezinárodní nebo mezistátní smlouvu o tom, že uznáváme jednotnost a celistvost Číny. A najednou se tady, sice de jure, druhý nejvyšší ústavní činitel, ale ve skutečnosti je to poskok, protože Senát ten nemá mezi českým obyvatelstvem vůbec žádný respekt, tak se rozhodne dělat si politiku ke škodě České republiky. Stejně jako primátor Hřib. Ano. Ale nemyslíte si, pane Semíne, že se to může obrazit i na obchodních smlouvách? No, to já myslím, že ano, že může. No. Tady je totiž, no, skutečně na Tchajvan snad s výjimkou jenom, no, myslím, že to byl belgický předseda Senátu. To je snad jako jediný případ, kdy takto vysoce postavená jako reprezentant státu navštívil Tchajvan. Jinak vlastně ty vztahy mezi jednotlivými státy a Tchajvanem, s výjimkou asi těch 16 států, že jo, víc jich není na celém světě, který uznali diplomaticky Tchajvan, tak udržují vlastně ty styky jenom na úrovni, řekněme, jakoby obchodní výměny nebo kulturní, kultura, školství a tak dál, ale doposud třeba i jako z České republiky na Tchajvan jezdili jenom, nebo to jednání probíhalo z naší strany na úrovni náměstků ministrů, že jo? Víš, to nikdy nešlo. Ani na ministerskou úroveň. Něco jiného jsou poslanci, tam poměrně často třeba poslanci z evropských a jiných států jako navštěvují Tchajvan. No, jistě je na dovolenou. A oni Čína nějak neprotestuje, ale tam jde spíš o tu exekutivu. Ano. Ale nikdo tak vysoce postavený, jako je Kubera, prostě nikdy skutečně nad Tchajvan nezavítal a to prostě něco signalizuje. A pochopitelně, pokud zvlášť v této době, kdy se jakoby stupňuje to napětí, kdy vlastně tady ten zápas toho dosavadního hegemona, kterým jsou Spojené státy, že jo, o to, aby si uchoval teda ten, jakoby, tu kontrolu, ten dohled prostě nad celým světem, že jo, tak teď má najednou mu tady roste konkurent, tak za týhletý situace, jo, taková myš, která je prostě, kterou reprezentuje Kubera, jo, si jde zařvat na Čínu. No, ano. Jo, na obrovskou Čínu. Jo, to absolutně neexistuje jediné zdůvodnění nebo ospravedlnění tohoto činu, protože jaký národní zájem v tuto chvíli by ti mohl sledovat? Jo, protože tím nezískáme ale vůbec nic. My jsme dokonce směšní v těch. To není jenom, že uškodíme hospodářským vztahům nebo něco takového, ale ono opravdu to působí směšně, když ty myši řvou jako na lvy a podobně. Jako, jo. Takže to je prostě opravdu zase takový hluchý, hloupý gesto, kdo prostě někdy vkládal do Jaroslava Kubery nějakou naději, že tam třeba díky aspoň jeho bonmotům občasným jako bude trochu zdravého rozumu, no tak si dneska prostě trhá vlasy, protože vlastně zdříve poměrně jako občas aspoň vtipného a nápaditého politika je dneska vlastně jenom zase jako loutka, stal se úplně neviditelným, nic zajímavého, vlastně užitečného nevykonává a když už se teda objeví, tak bohužel prostě tímhle způsobem, který našim zájmům jednoznačně prostě už
chodí, o tom asi jako nelze pochybnout. Tam je pravda, že třeba z hlediska investic, tak Tchaj-wan třeba má vyšší míru investic u nás, než má Čína. Ale pokud jde o zahraniční obchod, pokud jde o to, co a v jaké hodnotě my vyvážíme na Tchaj-wan nebo na Čínu, no, tak tady to je zase úplně opačné. Jo. Ta ve chvíli, kdy třeba Škoda Auto, že jo, podobně, tak jako ztratí to svoje postavení v Číně. Tak to nebo hrozí jenom prostě prodej aut v Číně, no ale teď to je páteř našeho jako průmyslu téměř. Že jo. Na tu Škodovku je tady prostě napojená celá rozsáhlá síť různých subdodavatelských firem. A ve chvíli, kdy prostě Čína přestane kupovat Škodovku, no tak to bude znamenat prostě radikální hospodářský propad našich lidí, kteří žijou tady. Ano, a bude se propouštět, protože on to málo kdo ví, ale Čína je naším pro Škodovku největším odběratelem. A dokonce... Každá čtvrtá Škodovka prodaná v cizině do rukou Číňana. Číny, ano. A dokonce se tam uvažovalo, že by si tam koupili licenci a vyráběli tam Škodovky pod naší licenci, což znamená, to by byl úplně nejlepší obchod, protože by jsme dostávali pravidelně z každého auta peníze, aniž bychom se na to museli energeticky a investičně podílet. A toto všechno může teďka jít k brdičkám díky dvou lidem. Tady pana Kubery, který islamizoval, to je jeho asi největší dílo, islamizoval Teplice. Ano, to je dobře, že to zmiňujete. Ano, ano, že o tom se taky skoro nemluví. Ano. V těch pravicových kruzích, kteří ho tak jako obdivují. Přesně tak, když to byl on letitý, dlouholetý primátor Teplice. Podívejte se, jak to vypadá. Nám chodí fotky od lidí, co tam žijou. A píšou mi tady lidi na maily, jak to tam vypadá. To je práce pana Kubery, kdyby nechtěl, tak to tam nepřipustí. A tady na druhou stranu se podívejte na toho atomového hřiba Satana, který já vůbec nevím, jak je utržený z řetězu, když tady se rozvíjela nejenom kulturní, ale i obchodní spolupráce s Pekingem, to znamená i s Čínou, a on si to jenom proto, aby plnil notičky jako správný slouha někoho, no tak to zničí. No kde to jsme, pane Semíne? No jistě. No. Víte, já samozřejmě nepovažuji Čínu za, jako mě ten režim není sympatický, ale abych to není... nechtěl žít, já ho nepovažuji za tu společnost za svobodnou, ale odkud, jako kde já beru jakoby právo nebo to sebevědomí, se jakoby postavit velké Číně a teď začít s takovýmhle jako způsobem jako jim moralizovat nebo jim ukazovat prostě sílu svých loktů, když jsem ve skutečnosti prostě jako slabý a nemohu pro svoji zemi těmito prostě hloupými, tupými gesty nic pozitivního získat. Nakonec stejně jenom ta velmoc, kvůli které to děláme, až přestaneme být pro ně užiteční, tak nás kopne prostě do zadnice a všichni hřibové a podobně prostě jo, budou jenom k smíchu. Jo. Takže oni si jakoby krátkodobě dělají nějaké jméno, že jo jako tím jak se bezvýhradně vlastně odevzdávají jakoby do područí těch jako sil, který nám jako zvenčí vládnou. Jo, ale ve chvíli, kdy on to přestane být v jejich zájmu, ve chvíli, kdy se Američan nakonec s Číňanem zkamarádí, jako to udělal prostě Nixon s čínskými komunisty ve chvíli, kdy prostě obě strany se potřebovali vymezit vůči Sovětskému svazu. Tak až tohle to nastane, tak všichni hřibové budou prostě jenom k smíchu. Jo? Američani a všichni celý Západ bude vesele obchodovat s Čínou. A Čína na nás bude koukat jako na malej trapnej národ ve středu Evropy, který neumí nic jiného, než prostě líst někomu do zadku. No. Přitom vezde si jenom, máte naprostou pravdu, oni z nás musí mít srandu,
je to největší trh světa, je to nejsilnější ekonomika, už 2 roky je nejsilnější ekonomikou světa, je daleko před Spojenými státy, co se týče ekonomiky. Konec konců, kdyby jeden týden jsem četl takové vyjádření jednoho Američana na internetu, že kdyby Čína jeden týden přestala posílat do Ameriky peníze, tak Amerika zkrachuje. Nevím, co je na tom pravdy, ale to olbřímí zadlužení Spojených států, které je naprosto nesplatitelné, o něčem vypovídá. Ale chci se vás zeptat, pane Semine, na jinou, ještě takovou související věc, ale trošičku z jiného soudku. Myslíte si, že pokud by nám Čína vypověděla mezinárodní smlouvu a zrušila diplomatické zastoupení, tak myslíte si, že by to pro nás mělo negativní, anebo by to bylo pozitivní, co se týče ekonomiky našeho státu? Že bychom mohli začít obchodovat třeba s Amerikou víc? Ne, já myslím, já se to směju taky, ale... Já vím, to víte, že jo, to by, jednak si myslím, že Čína takové kroky nedělá. Jo? My jsme pro ně opravdu jako bezvýznamní v tomto ohledu. Jo? Pro ně je daleko důležitější, když už v té střední Evropě, tak jako strategické Polsko. Pro ně je daleko důležitější Německo, ale Česká republika jako taková je jakoby pod úrovni jejich rozlišování. Tohle si zase jako musíme uvědomit, takže když prostě jako kvůli nějakým hřibům oni určitě nebudou rušit diplomatické zastoupení nebo jo, diplomatické styky, ale může se to prostě projevit samozřejmě na neochotě tady u nás investovat a na zhoršených podmínkách českých podnikatelů prostě v Číně. Jo, to se určitě projevit může. No a co se týče prostě Spojených států, no tak to je nikdo nebrání přeci nám jakoby obchodovat se Spojenými státy. Zcela jistě prostě takových firem je tady celá řada a nikdo to ničím nepodmiňuje, ale to spíš za pozornost stojí to, že my potom vlastně se ještě musíme těm Američanům jakoby vlichocovat tím, že prostě od nich nakupujeme helikoptéry za nejvyšší možnou cenu, přestože ve skutečnosti třeba nebudeme ani zrovna tenhle ten typ potřebovat, nebo není úplně ten nejvhodnější pro naši armádu, ale prostě to souvisí s tím, že s těmi dohodami, jako v uvozovkách v Langley, já tím netvrdím, že se tam o těchto věcech mluvilo, ale prostě tento a opět v uvozovkách vázací akt našeho premiéra prostě ukazuje zase to vazalství, tu podřízenost, prostě tak, jako jsme vyměnili tedy jednoho mocenského hegemona, že jo, sovětského, za prostě toho atlantického nebo amerického. A to je prostě věc, se kterou musíme a měli bychom prostě bojovat mentálně. Mm-hmm. Prostě už jako rozejít se s touhletou hloupou, nedůstojnou prostě politikou našeho státu, protože my jsme ve středu Evropy. To je prostě strategické místo a je to úplně ideální poloha pro politiku všech azimutů. Prostě my jako zájem našeho národa je na tom mít dobré sousedské vztahy, mít dobré kolegiální vztahy i s všemi velmocemi, s Rusy, s Američany, s Čínou. Ta bezvýhradná jako loajalita jenom prostě k jednomu jedinému nás prostě ochromuje, ničí to nebo to prostě komplikuje vztahy prostě s jinými státy, které by nám mohly být podobně prostě pro nás výhodné a v našem zájmu. Jo, a nakonec to končí tím, že prostě tahleta velmoc po chvíli prostě ve chvíli, kdy přestanete být pro ně jako zajímavý, užiteční, tak prostě vás jako odkopnou. A je už to jako každý. Ať vám nepoděkuju. Přesně tak. No. Pane Semine, my si dáme teďka... Spojené státy nemají přátelé, mají jenom zájmy. Ano, mají jenom zájmy. My si teď dáme do 8:45 přestávku a po přestávce budeme pokračovat.
Já tady mám ještě jedno téma a potom bychom dali prostor našim posluchačům na dotazy. Ano? Dobře. Takže zůstaňte připojení a ve 8:45 se těším zase naslyšenou. Naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Michala Semína. Pane Semíne, slyšíme se? Slyšíme. Večer tak, ještě jednou. Ještě jednou, dobrý večer. Než dáme prostor posluchačům, tak jenom zopakuju telefonní číslo, kam budete moct volat později o něco. Je to sem přímo do studia 731 720 756. Známý to telefon. Mě by zajímal, pane Semíne, váš názor na to, že v současné době, a vidíme to na postoji k Nord Streamu 2, probíhá jakýsi takový vnitřní souboj o hegemonii v Evropě mezi Evropskou unií, reprezentovanou především Macronem a Merkelovou, podle známé cářské smlouvy, německy se to jmenuje Aachen, aby mě zase nevyčítali, že jsem to řekl správně, a Spojenými státy. Zatímco třeba Merkelová prosazuje pod tlakem svých firem Nord Stream 2, tak Spojené státy uvalují sankce na všechny firmy, které se podílejí na výstavbě. Tak jak to vidíte vy? Zajímal by mě váš názor na tento. Já to vidím jako, že to je boj o hegemonii nad Evropou. Ano, tak já myslím, že my budeme toho vědět mnohem víc po skončení teď, dnes, že začíná to zasedání Severoatlantické aliance v Londýně. A už vlastně v těch předchozích hodinách a dnech jsme vlastně viděli, nebo jsme mohli si jakoby uvědomit tu reálnou hloubku těch tenzí, které tam prostě existují mezi těmi jednotlivými členskými státy. Jo. Zdaleka nejde tady jenom o Turecko, ale jak jste správně řekl, ten vztah Spojených států k Evropě. Evropa a Evropská unie, to jsou jako dvě rozdílné skutečnosti, jo. Tak my víme, že třeba ta Trumpova administrativa má přezíravý postoj k Evropské unii, to nám může být jako nakonec sympatické určitě. Na druhou stranu i ta Trumpova administrativa si chce uchovat jako silný vliv na ty události v Evropě. A teď jde prostě o to, do jaké míry to konvenuje našim zájmům a kde se to s těmi našimi zájmy spíše rozchází. Evidentně tu už není tak jako jednolitý blok tak jako těch států, který se vyznačuje jakoby tou bezpodmínečnou loajalitou k Washingtonu, což vidíme například u teďkon Emmanuela Macrona. No, ta jeho tisková konference, kde vlastně po boku šéfa NATO Jense Stoltenberga prohlásí, že prostě je zapotřebí změnit kurz a začít jako jednat daleko seriózněji s Ruskem. To, ať už si myslíme o Macronovi cokoliv a většinou a právem nic dobrého, tak tohle prostě svědčí skutečně o značném, reálném napětí uvnitř aliance a o to, kdo vlastně bude tím ne úplně hegemonem, že tady si Spojené státy přeci jenom jako neodchází, nevyklízí ten prostor, ale to se alespoň bude prostě o to mocenské jaksi to uspořádání tady nějakým způsobem dělit. A vidíme, že skutečně Macron si říká nebo usiluje o to, aby to byla Francie, že jo, která bude mít daleko dominantnější roli, protože Německo momentálně je paralyzováno vnitropoliticky, že ty hlavní dvě politické strany jsou naprosto vážné, jako historicky bezprecedentní krizi, že jo, tyhle základní politické struktury sociální demokracie rozhádaná, že jo, míří výrazně i doleva. Ono je dost možný, že prostě někdy na jaře příštího roku se ta německá vláda sesype a to je příležitost pochopitelně pro Francii, pro Macrona, aby po mnoha letech, kdy teda opravdu Němci hráli první housle a z Evropské unie se pomalu stával jakoby ten čtvrtý Reich, ta čtvrtá říše, tak aby zase se pokusili Francouzi
tu integraci osedlat jako ve prospěch svých vlastních zájmů. No a my víme, že historicky už je tady ta tradice de Gaulovská, že ty vztahy se Spojenými státy nebyly vždycky skvělé a že Francie chce být do značné míry na těch amerických zájmech nebo z nich vyvázaná. Takže uvidíme samozřejmě, jak se ty věci budou dále vyvíjet. Taky se to odvíjí od toho, jak dopadnou příští rok zase prezidentské volby ve Spojených státech, protože pokud zvítězí Trump a bude moci posílit to, co je jemu přirozené a bližší, než je prostě ta politika těch neokonzervativců, takže víc jako hledat si vlastní zájmy a případně i určitý sklon izolacionismu, tak přeci jenom, že se bude jako mít sklon stahovat z některých oblastí světa, aby se zaměřil tam, kde ho momentálně nejvíc tlačí bota, což je asi spíš Tichomoří a právě ten konflikt nebo ten spor, který je s Čínou. Jo. To je další vlastně faktor, protože víceméně si myslím, že ty Macronovy námluvy nebo ten náznak oteplení vztahu s Ruskem může být i určitý strategický postup při vědomí, že s tím skutečným jakoby konkurentem tedy toho západu dnes není Rusko, ale Čína. Jo, takže je to vlastně snaha jakoby vnést nebo zasadit nějaký klín mezi tu jako jinak prohlubující se alianci, vlastně tu eurazijskou mezi Ruskem a Čínou a pokusit se zase jakoby z pozice teda té Evropy hledat nějaké společné zájmy s Ruskem, které by se někdy dali využít jako v tom konkurenčním boji s tou rostoucí Čínou. Tak, děkuji za vysvětlení. A teď tady máme prostor pro naše posluchače, takže začnu se SMS-kou. Dobrý večer. To je právě ta naprosto nepochopitelná skutečnost, že ti lidé, úředníci, které jsme si z nás samých zvolili do funkcí a na politické posty proto, aby nás zastupovali, chránili tuto zemi a pomáhali spoluobčanům, nás zrazují. Tak kde je ta chyba? To jsme my? Kdo je tak proradný a hloupý? Možná zaprodaný či skorumpovaný? Těžko tomu všemu porozumět. Isaac Newton předpověděl konec světa v roce 2060. Člověk by i tomu uvěřil, sledujíce ten současný vývoj a konání obyvatel planety. Hezký zbytek večera. PS, časopis My je velmi zajímavé čtení s širokým závěrem. Lze opravdu doporučit. Problém je to všecko včetně učíst. Čas je náš nepřítel. Marian K. ze Severní Moravy. Tak co říkáte na názor pana Mariana K. ze Severní Moravy? Kde je ten problém, že si neustále volíme ty zastupitelé, kteří nás potom zrazují? Tak já předně děkuji za ta pěkná slova na adresu časopisu a na to asi na tuhle otázku není jako jedna nějaká jednoduchá odpověď, ale v zásadě já myslím, že to je dáno asi tím, že to je dáno tou okleštěnou suverenitou, jo? Že vlastně ten prostor pro tu suverénní politiku a vůbec pro politiku jako takovou, že jo? Která je prostě nějakým střetem různých zájmů, které se nějakým způsobem mohou svobodně vyjádřit ve volbách a podobně, takže že se vlastně neustále zmenšuje tento prostor. Právě tím, jak se jakoby posilují ty kompetence těch nadnárodních orgánů Evropské unie, tak vlastně jakoby ta možnost cokoliv ovlivnit politicky nějakým lepším směrem je prostě čím dál tím menší. A to samozřejmě tím netvrdím, že vlastně všichni, kdo do toho politického
do té politické arény vstoupí, takže nutně selžou, nebo kapitulují, nebo kolaborují potom, ale to rozhodně ne, že jo? Víme ostatně, bychom tady mohli jmenovat politiky, některé nebo politické strany, které alespoň z větší části nekolaborují, ale ten systém je nastaven tak, že prostě tyto osobnosti a tyto politické strany jsou vytlačovány na okraj, že jo? Se všemi těmi hanlivými přívlastky, prostě xenofob, extrémista a tak dále, tak dále. Jo? Čili ten, kdo se chce nějakým způsobem opravdu jako postavit za ty národní zájmy efektivně, účinně, tak musí prostě počítat s tím, že to schytá. A každý, kdo tohle to zažil, tak ví, že to není nic příjemného. Jo? Čili to vyžaduje skutečnou jako osobnost zralou, která podstoupí vlastně tuto, počítá s tím, že přijdou podobné jako dehonestace a útoky a ne každý prostě je na tohleto připraven. Někdo třeba tam i zde s tím přesvědčením, že prostě tohle podstoupí a uspěje a nepodaří se mu to. No a mnozí prostě do toho jdou s tím, že vůbec takovou ambici nemají, že prostě vychází z toho, že ten rámec je prostě nastaven tak, že žádné vlastně takové jako suverénní politické činnosti tam ani prostor není, takže primárně myslí jenom na to, prostě na vlastní zájmy a na to, jak z té politiky jako mít užitek pro sebe a pro své nejbližší okolí, ale na ty zájmy národa prostě pak nehledí. To jste řekl krásně, protože klasickým případem takovéto politické strany jsou Piráti, kteří tam volali po transparentnosti potom. A dneska, když se podíváte do různých těch pražských městských zařízení, firem, společností, tak Piráti obsadili to všechno svými příznivci, členy rodiny, kamarády a známými. Například primátor Hřib má poprvé za celou tu dobu samostatné České republiky má nejvíc poradců. Ano. A dává jim nejvící peníze. Mají 12, ano. Neuvěřitelné číslo. Přesně tak. Placených poradců. Placených, ano, stojí ho to 1,5 milionu. To znamená, nebo možná ještě víc, já teďka si nejsem jistý, ale strašně, strašný peníze. Takže tam to je vidět klasický případ té strany. Oni hlásili, puste nás na ně, my tady uděláme pořádek. A udělali pořádek. Převzali si pašalíky, drancujou prachy, a v podstatě ty tomu státu škodí a národu. To je klasika. Ano, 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 ano. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Hovořili jste o papeži. V létě byly na netu fotky ze setkání s islámskými předáky, jak jim klečí u nohou a líbá boty. Vnímám to jako absolutní kolaboraci, slouhovskou poníženost, symbol toho, že hlavní představitel katolické církve ji vydává do podrčí, deklaruje poslušnost a odevzdání se islámu. Jako když hajlovali nacistům vysocí představitelé třeba i u nás a také vydávali vlastní občany. Jak to vnímáte? Díky, Jirka z Pardubic. Já jenom k tomu dodám, pane Semíne, klasickým případem zase, já mám rád takové jasné případy, byl prezident slovenského štátu, to byl kněz, katolický kněz Tiso, který, aniž by to Němci chtěli, jim dal seznam z vlastní iniciativy 50 tisíc slovenských Židů. Ty nakonec byli opravdu transportováni a přežilo jich jenom hrstka. Tak. Tím si nejsem teda, já nejsem jako odborník na slovenský štát, jo, ale z toho, co jsem jako o tom četl od skutečně historiků, kteří se tomu jako dlouhodobě zabývají, tak by tohle rozporovali, tohle vaše tvrzení. Ale já to dělat nebudu, protože říkám, jo, já jsem to takhle na četl. Připraven, nestudoval jsem to, pochopitelně, že na adresu slovenského štátu vyšla celá řada prostě literatury a některá literatura je taky jakoby z tohoto hlediska zaujatá, že jo, protože chce jakoby najít jakoby ty, co nejvíc
takových diskvalifikujících prostě skutečností jakoby směrem k Tisovi. Já mám ten dojem spíš, že ten slovenský štát skutečně tu židovskou otázku jakoby řešit nechtěl, nebo že až pod tlakem lidí, jako byl Tusa a další vlastně, kteří byli napojení jakoby přímo na ten nacistický režim, tak ty tam potom tohle tu myšlenku prosadili, nikoli přímo jako Tiso, ale říkám, nechci se do toho prosadil dál, on. Já jsem myslel, že jako stát Němci s tím nepřišli. Přišel s tím slovenský štát. Já nevím, Radomír Malý, to je velmi zajímavý, výborný historik, který tuhle problematiku dobře zná, napsal o tom i mnoho článků a snad jako knížku jednu, takže to velmi doporučuju, když tak pak předám kontakt. A pokud je samozřejmě tady o ty projevy to podvolení se, jak říkáte, islámu, no to je to prostě skandálně, je to porušující, je to nepochopitelný, je to bezprecedentní, co k tomu prostě říct. A on to není jenom ve vztahu k islámu, on se podobně chová jako i ve vztahu jako i k jiným náboženstvím a ředí, relativizuje prostě obsah křesťanské nauky a všechno se snaží nějakým způsobem prostě revolučně měnit a to je něco prostě, co nemá, jak říkám, historický precedens, takže zatím ani nemáme nějaký aparát nebo jako možnost to s něčím srovnávat a hledat z toho jakoby bezprostředně cestu ven, protože je to prostě historické novum. Je to strašlivé. Máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím pana Semína, dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste pro mě opravdu vlastenec plným soulem. Já jsem chtěl jenom reagovat na ty Piráty, že tenkrát s docentem Valenčíkem tady, to bylo po volbách minulých do parlamentu, jsem říkal, že Piráti budou další riziko do dalších voleb. Jakože to bude velké riziko do dalších voleb. A hlavně, jestli se shodneme, tak ty volby byly podvodem. Jo? Byl tam ten výpadek, myslím si, že nad tím se shodneme. A můj názor, ještě vaše reakce na to, já si myslím, že jsme prohráli ten boj díky schválení výročních zpráv České televize. Protože další schválení výročních zpráv bude až po dalších volbách do parlamentu. Takže myslím si, že pak ta masáž díky tomu bude neskutečná a tam si myslím, že jsme ten jako vlastenci boj prohráli, i když hlavou vzhůru, protože pravda vždycky zvítězí. Děkuju moc a naschledanou. Naschledanou. Naschledanou, děkujem. No, já myslím, že ten boj o tu Českou televizi, ten ještě bude nějak, ten bude pokračovat. On příští rok bude volena nemalá část rady České televize, takže o to se, myslím, povede skutečně lítý boj. Takže to určitě jako tím schválením, tím absurdním, že jo, jako schválením těch výročních zpráv tady je vidět, jak skutečně to hnutí ANO, jak není vůbec připraveno jakoby pro ten politický boj, jo, jak jako nechápe řadu těch souvislostí a aspektů toho, jo, že nakonec prostě přistoupí na to na Česká televize, že jo, která jako ne, že se tak jako připojuje ke kampani proti premiérovi, že jo, ale do značné míry je jakýmsi tahounem celého toho tažení prostě proti Babišovi a tak nakonec je to hnutí ANO, které schválí výroční zprávy České televize. No, tak to je prostě nepochopitelné, ale je to dáno tím, že prostě ANO nevzniklo vůbec jako politická strana, která má nějaký zřetelný zájmy. Že jo? To zájmy měl tady Andrej Babiš a vytvořil si k tomu tady tenhle ten slepenec jako názorově a hodnotově a zájmově neukotvených lidí. Jo? A kteří se teprve nějakým způsobem možná politicky sformují pod tlakem, no ale zatím to většinou jako prohrávají, viz teda schválení těch výročních zpráv České televize.
No a pokud jde o ty piráty a podvodné volby, a tak dejme si teď velký pozor a ze strany pirátů, ale taky třeba STANu je teď velký tlak na změnu volebního zákona celé řady, že jo, ale nakonec i Hamáčka, že jo, jestli se nepletu, ministerstva vnitra, že se budou, že ve výhledu by se měly vlastně volby změnit z toho dnešního systému na systém digitální, jo. Čili ta digitalizace voleb je prostě poskytuje bezmezný prostor potom pro to čarování s čísly a pak už jako jsme zcela jako dáni na pospas, vydání na pospas těm, kdo mají prostě přístup k těm serverům nebo kdo s nima dokážou prostě všelijakým způsobem pak jako manipulovat. Ano, ono to je opravdu velmi závažný a já věřím, že pokud bude ANO, a to uvidíme, jak se postaví ANO teďka, když, ale to se o tom nechci teďka bavit, to by bylo už dokonce z pořadu, ale bude záležet zase na tom ANO. Já jsem si dostal informaci přímo ze sněmovny, že před tím hlasováním o té zprávě České televize, že Andrej Babiš nechtěl jít do konfliktu s Českou televizí, protože se bál opakování se televizní krize, tehdy s těmi spacákami a Ruml tam byl, takže doporučil svým lidem, aby tu zprávu schválili. No a protože řídí svůj poslanecký klub jako firmu, no tak tam má šéf vždycky hlavní slovo, no tak to poslanci, někteří ne, ale většina schválili. Jinak jediná strana en bloc, která byla proti této schválení této zprávy, byla SPD, která to byla proti tomu všemi svými poslanci. Ano, ano, ano. Tak jdeme teď na další SMS-ku. Zdravím do studia. Myslíte si, že Istanbulská úmluva projde poslaneckou sněmovnou? Válková s ANO chce její ratifikaci a pokud proto zvednou poslanci ANO ruku, mám obavy, že ta hrůza projde. I prezident se měl vyjádřit, že mu nevadí. Jak se k tomu ubránit a co může proti tomu udělat obyčejný volič? Zajímal by mě názor vás obou. Moc děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. Tak, pane. Dobrý večer. Děkujem, paní Hano. Jak chcete začít, pane Kapale? Povídejte vy jste host. No, já ten, to stanovisko prezidenta Zemana neznám, teda neslyšel jsem, že by se tak to vyjádřilo o Istanbulské úmluvě. Bohužel, jako i v jiných věcech, rozhodne ten většinový hlas v ANO. To, že prostě tak. Paní Válková se dnes staví na pozice nebo na podporu Istanbulské úmluvy, to jako nesvědčí nic dobrého. Takže zatímco já jsem docela optimista, pokud jde o osud těch homosňátků, jo, a teda respektive i těch jako adopcí dětí homosexuálními páry a prostě prohlášení toho jejich svazku za manželství, to si myslím, že skutečně při dané konstelaci nakonec neprojde. Tak tady, pokud jde o tu Istanbulskou úmluvu, tady si tak úplně jistý nejsem. No. Ale nemám informace o tom, že by to měla sněmovna projednávat, takže nevím, jestli to je prostě momentálně na pořadu dne, ale prostě rozhodne tady asi opravdu, jako, jak říkám, většinový hlas. On ano. Se prezident, tak já se k tomu vyjádřím, tak já se taky obávám, že to projde. A prezident se vyjádřil dvakrát a protichůdně. Poprvé tvrdil, že všechny návrhy v Istanbulské smlouvě obsažené na protidomácímu násilí a tak dále, máme obsažené v našem trestním právu. Takže by bylo zbytečné to podepisovat, jako přijímat. A pak se prý měl zase vyjádřit. Já osobně jsem to slyšel to první, že to bylo se studentami někde nějaký nebo při těch jeho cestách po republice. A pak měl prý prohlásit, že s tím nemá problém s podpisem této smlouvy. Já jsem to osobně neslyšel. Ale já osobně se domnívám, že paní Válková je dělá podle zakázky. A tak se právě obávám, že ANO bude proto zvedat ruku a co můžeme dělat my občané? Vůbec nic.
Teď už je to jenom na našich volených zástupcích. Nic nemůžeme dělat. Jediné snad to, že chodit za všemi poslanci, každý poslanec má ze zákona a musí mít svoji kancelář. Každý poslanec ve svém volebním obvodu má na internetu adresu té kanceláře, telefon a má tam i úřední hodiny. Ano. A takže vy můžete jako občané jít za poslanci napříč s politickým spektrem, tam, kde se dostali do parlamentu, do sněmovny od vás, a tam na ně můžete osobním působit osobně a vysvětlovat, proč je potřeba to odmítnout. To je jediná rada, kterou mohu dát. Nic jiného obyčejný člověk, občan, nepolitik dělat nemůže. Já souhlasím. Já myslím, že je správné jako ty poslance obtěžovat, psát jim. Já z kontaktu s nimi, s řadou z těch poslanců vím, že prostě oni to čtou, oni to vnímají, to vůbec jim to není lhostejné. Teda ne, samozřejmě jsou výjimky, pochopitelně, ale aspoň s těmi, s kterými mluvím, tak jako registrují ty počty třeba pro a proti a tak dále. Jo. Občas nelibě nesou, když to má kampaňovitý charakter, když jako jim přijde hodně dopisů v jednom dni a jsou až na pár slov jako totožné, tak jako zatím vidí, že prostě někdo tady zorganizoval nějakou jako kampaň a tak na to jsou třeba hákliví, ale když jim přijde více dopisů a každý je psán jakoby samostatně vlastními slovy, má svoji vlastní suverénní strukturu, no tak jako tím rozumější z nich tomu jako nějakou svoji váhu přikládají. A ještě bych to jenom doplnil o to, že teda komu leží na srdci Istanbulská úmluva a chce nějak jakoby působit politicky teda na ty naše zákonodárce, lze to i zprostředkovaně, ne přímo, ale zprostředkovaně podporou Aliance pro rodinu. To je spolek, který vede paní Jana Jochová, vede ten spolek velmi statečně a jak pokud jde o ty otázky týkající se adopce dětí homosexuálními páry, tak i pokud jde o Istanbulskou úmluvu, tak na stránkách Aliance pro rodinu je celá řada prostě materiálů, ale jsou tam i vysloveně jakoby návody, jak postupovat, jak se zapojit prostě do toho úsilí o zamezení prostě těch destruktivních trendů, jak jim učinit přítrž a jak naopak posílit prostě to, co je jakoby zdravé a přirozené. Takže můžete tu Alianci podpořit prostě osobně nebo jo, zapojením se do těch aktivit, nebo finančně, nebo jo, je tam kontakt na paní Jochovou a to je způsob, že oni mají skutečně velmi jako dobrý jako dobře lobují v tom parlamentu, mají kontakty v každé politické straně někoho, s kým se dá jako hovořit a i tohle je, myslím, jako rozumná cesta. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Semíne. Z důvodu historického hledím na katolickou církev hodně přes prsty a považuji ji spíše za dlouhodobou živnost ve jménu Boha. Uchování křesťanské tradice ale považuji v současné době za více než nutnou. Vás ale poslouchám už nějaký čas velice rád, i na jiných vysílačkách samozřejmě. Můžete otevřeně říci, jaký máte názor na znovu postavení Mariánského sloupu a hlavně na tzv. Církevní restituce a zejména proč. Děkuji a zdravím, Petr z Dětkase. To jsou témata. No víte, já samozřejmě k tomu, co jste řekl úplně na úvod, já respektuju, co říkáte, pochopitelně, jenom bych k tomu dodal, že samozřejmě v dějinách církve, když budeme chtít, tak najdeme spousty jako zlořádů a negativních stránek a událostí a osobností. Ale já, když jsem tuto otázku řešil, tak jsem dosel k názoru, že toto není důkazem nebo není dostatečným důvodem pro to, abych nebyl katolíkem. Ale tohle je prostě na nějakou úplně jinou debatu. Nicméně děkuju za tu vaši poznámku, za ty vaše dotazy. Já jsem velkým jakoby stoupencem jako katolík pochopitelně mariánského kultu, že jo, obecně prostě můj osobní i vztah k paně Marii je velmi silný
A tudíž ta mariánská, ta socha Panny Marie, nebo ten mariánský sloup má pochopitelně svoje místo na Staroměstském náměstí, nějak nesouvisí s nějakou s vyjádřením loajality vůči Rakousko-Uhersku, to prostě má úplně jiné historické pozadí. My jsme o tom ostatně taky v tom Míčku, v tom časopise my měli docela jako zajímavý články. Ale na druhou stranu se musím přiznat, že za daný situace i když rozumím a sympatizuji se snahami těch obroditelů, těch, kteří chtějí zpět přivést jako tu restaurovanou sochu na zpět, tak já to moment, jako já to říkám, i když mají moje sympatie, tak já se přímo jako v téhleté otázce neangažuji, jo? Protože ji nepovažuji za úplně jakoby zásadní, klíčovou, protože je mi líto, když tohleto důležitý téma jakoby tu společnost má prostě rozdělovat. Místo, aby ji nějakým způsobem spojila, jako se to povedlo nakonec se svatým Václavem, i když to třeba ještě před nějakými 15-20 lety tak nevypadalo, že jo, jako jo, když si vzpomeňme si na to, když se debatovalo o tom, jestli vůbec svatý Václav, jestli to bude na den svatého Václava, jestli to bude státní svátek, že jo. Tehdy ještě Miloš Zeman, nevím, jestli to byl premiér nebo v jaké funkci, tak hřímal proti svatému Václavovi, jako kdyby to byl nějaký symbol prostě českého podrobení se Němcům a tak dále. Dneska už si nikdo tohleto, jako, protože to je samozřejmě historický nesmysl, tak málo kdo už dneska rozporuje prostě ten pozitivní vztah prostě českého národa k svatému Václavovi, a to dokonce, ať už to jsou katolíci, evangelíci, bezvěrci, tak všichni jako najednou jako mají k té tradici, si hledají nějaké pozitivní pouto, něco. Každý z nějakého svého hlediska, z úhlu pohledu, ale pozitivně. Jo. U toho, tím, že se to nedaří u toho mariánského sloupu, tak je to pro mě určitý znamení toho, že je možná ještě brzo na to. Protože to prostě to doprovází celá řada nepochopení, nedorozumění. Ty dvě strany na sebe útočí, navzájem se neposlouchají a tak dále. Jo. Čili já mám takový trošku odstup od toho, takže i když bych si přál, aby, jo, protože to byl opravdu jako ohavný, skandální čin, že jo, to zbourání toho sloupu, tak říkám, není to pro mě priorita. To též platí pro prostě církevní restituce. Jo. Jako já mám problémy s těmi církevními restitucemi se způsobem provedení. Mám problémy. Jo. Ten samotný princip těch restitucí, tak jako já jsem nerozporoval restituce ani Lidového domu, sociální demokracie nebo skauta, nebo já nevím jakýchkoliv, tak nechť tady platí skutečně, co bylo ukradeno, pokud je to možno, nechť se to vrátit. Jo, a církev potřebuje prostě pro tu svoji veřejnou službu pochopitelně nějakou materiální základnu, a má-li dojít k odluce státu od církve, no tak pak ty restituce jsou jako správný nástroj. Ale problém je, že se do toho zapojili všichni ti Kalouskové a spol a tak dál, že jo, a tudíž se z toho stalo prostě jedno velké politikum. A takže to nakonec jako ve výsledku jako církvi příliš neprospělo, že teď se na tom přiživovali samozřejmě jako i ty proticírkevní nálady ve společnosti, jo, a přitom samozřejmě ta restituce toho církevního majetku by velmi rozumným církevním subjektům umožnila dělat velmi jako dobročinnou činnost ve prospěch lidí, a to nejen věřících. Jo, ale prostě problém je v tom, kdo se té věci tady jako ujal, kdo z toho to silný politický téma udělal, a já myslím, že kdyby k té restituci došlo hned po převratu někdy v těch prvních letech, kdy prostě církev měla taky jakoby vyšší reputaci v té společnosti, tak by téměř nikdo asi ani neprotestoval. Ale tím, že se to prostě protáhlo až do tak pozdní doby, kdy už na tom začali potom parazitovat různý prostě zájmy vnější, podnikatelský, že jo, a vůbec ne z církevního prostředí,
No, tak to potom samozřejmě jako do toho vneslo tuhle tu pachuť. No, takže já rozumím lidem, kterým jako ty církevní restituce nevoní. Navíc tady jsou prostě restituovaný prostě spolky, které před rokem 89 vůbec ani neexistovaly. Jo. Tady není vůbec žádný majetek, který by se jim mohl vracet, a tudíž ani finanční náhrady. Ale jo, takže asi tak, no, ve zkratce. Tak já to, takže tady aspoň vidíme, a vy hlavně slyšíte, vážení posluchači, že naši hosté nemusí mít stejný názor, jako máme my v Svobodném rádiu, nebo konkrétně jako mám já, a přesto jsem rád zvu, protože nám mohou se podívat na ten problém z druhé strany. Já jsem zásadní odpůrce postavení Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí. Jestliže by se měl postavit, tak nikoliv na Staroměstském náměstí, ale já jsem proti tomu, aby tam stál. A s církevním restitucemi naprosto, ale naprosto nesouhlasím, protože nic nebylo ukradeno. A jestli se pamatujete, pane Semin, ale nechci to jako rozvířovat, to je jenom připomínka, tak František kardinál Tomášek požádal o 127 far kostelů a usedlostí, nějakých děkanství, a ten stát mu je vrátil. František kardinál Tomášek, a já se na to pamatuju, protože jsem tam někde byl poblíž, tak prohlásil, že tímto vrácením těch požadovaných církevních objektů katolická církev má veškeré majetkové zájmy uspokojeny ze strany státu. A podívejme se, vrátilo se majetky, které ani nikdy, a správně jste řekl, jsou tady uznané církve jako mormoni nebo svatí sedmí dnů, nebo já nevím, jaký dostali majetky, a dostali majetky církve, které tady vůbec nebyly, teď se soudí zase řád německých rytířů nebo jaký osovinec a tak dále. Zkrátka, já jsem proti těm církevním restitucím a odkazuji se na Francii. Ve Francii má církev všechno pronajaté. Nic nesmí vlastnit. Všechno je státu a má to pronajaté. No, ale tam došlo ke krádeži, že jo, v té Francii. Tam to byla naprosto, jako tam to byla loupej za bílého dne, že jo, to odebrání církevního majetku. To nevím, jestli je zrovna jakoby vhodný model teda jako k následování. Já, to by byla na další diskuzi, nebudeme to tady teď rozdělat, můžeme si kvůli tomu udělat že to pořád. Byl výsledek francouzský, že jo, to byl ještě jako dopady francouzské revoluce jako do toho veřejného prostoru. A tady, když jsme mluvili o tom pronásledování, o tom vylučování toho křesťanství z toho veřejného prostoru, no tak to byly, tyto zákony k tomu měly sloužit. Že jo? Právě ta Francie, jakoby v tom duchu francouzské revoluce, tuhle tu politiku sleduje už jako velice dlouho. Že jo? Takže potom se nemůžeme divit, že ta Francie se sekularizuje a ten vliv křesťanství prostě v té společnosti upadá, když je tam jako programové tažení toho státu, že jo, proti církvi. Ono tam, no říkám, to by bylo na další debatu. Vedu na další otázku, čas se krám krátí. Zdravím vás oba i posluchače, prosím, nepřistupujte na tu hru o tisíckrát opakované lži a nepoužívejte označení demoblok. O to jim jde, aby v podvědomí lidí nenápadně pěstovali dojem, že určité strany jsou nositelkami té jediné opravdové demokracie, zatímco ostatní jsou nedemokratické. Nepodceňujte psychologický efekt této formy podprahové propagandy, takzvané stereotypizace, s úctou Vicky. Je to pravda, já teda používám taky demoblok, protože to je vžité a má pravdu pan Vicky, ale velice často používám debil blok. Já zase používám to takzvaný, nebo tak. No. No jistě, ale je to pravda, je to podprahový. Je to podprahový, ale já myslím, že čím dál tím víc, a zvláště lidi v našem prostředí se tím nenechají svést, protože ono je to tak už do očí bijící, to pokrytectví vlastně těch struktur, že se vlastně situují, sami se vlastně postaví do pozice těch jako jediných demokratů, že jo, a kdo teda není z jejich party, tak teda tím demokratem není, že já myslím, že prostě to stále většímu počtu lidí jakoby dochází, že to je celý vlastně jenom taková
jako, že to je podvod na těch voličích. No. Ale jinak rozumím té námitce, rozumím. Tak teď tady mám zajímavou SMS-ku. Hovořili jsme o školství. Dobrý večer. Učil jsem na základní i střední škole češtinu, občanskou nauku a dějepis. Nemyslím si, že ve školství funguje nějaký výrazný tlak na učitele v tom, co by měli a neměli učit. Tak já s tím nesouhlasím a mám na to důkazy. Práce učitele je natolik autonomní, že si i dnes v zásadě může učit látku v takovém duchu, jak uzná za vhodné. Problém vidím spíše v tom, že mnoho učitelů a zejména učitelek žije výhradně, abych tak řekl, v oficiálním informačním poli. Obdiv KU, Havlovi a podobně. A žáky indoktrinuje v podstatě spontánně a bez vysloveně zlého úmyslu. S pozdravem, Michal z Moravy. Já v zásadě s vámi jakoby souhlasím. Tady není jeden nějaký diktát, jakože bychom si mohli vzít nějakou brožuru, kterou vydá ministerstvo školství, kde je přesný, jako kde jsou přesné příkazy toho v tom smyslu, co mají ti učitelé učit. To máte naprostou pravdu. Ale spíš, že jsou, jak píšete, pasivní, nebo že se pohybují teda v tom mainstreamu a tudíž předávají těm dětem prostě to, co teda jako znají z toho mainstreamu. Ale já jsem spíš mířil na to, že ty školy dávají velký prostor prostě těm působením těch různých neziskovek, protože když se jenom podíváme třeba na činnost toho Člověka v tísni a takových organizací je víc, tak jako oni v podstatě se jim podařilo obsadit velkou část vlastně toho té školní výuky, pokud jde o ty moderní dějiny. Jo, jakože si je ty školy nebo ti učitelé zvou, protože vlastně netuší, že by tam mohlo jít o nějakou indoktrinaci. Že si řeknou, tak je přece dobré, aby prostě naši studenti, naše děti dokázali rozeznat pravdivou informaci od nepravdivou. No tak si sem pozveme přece ty odborníky. Teď na to mají tady jako štempel z ministerstva školství, že to umí, jo, a jak ty lidi prostě nejsou, teda ty učitelé, učitelky, že nejsou obezřetní, že prostě nemají dostatečný rozhled v té věci, no tak prostě potom tomuhle tomu snadno podléhají. Čili to není, že by jim někdo vysloveně řekl tak a teď prostě těm dětem řekneš tohle, ale je to spíš takovým tím samovolným tlakem a aktivitami prostě těchto těch neziskovek. Tak já zase použiju osobní příklad. Mám mnoho spolužaček z gymnázia, které jsou učitelkami. A protože tam je nedostatek v té oblasti učitelů, tak některé z nich ještě v těchto letech, jako jsem já, tak ještě vypomáhají ve škole. A jedné mé spolužačce, gymnazistce, se stal případ, že byla učila na škole, kde byl výrazný nedostatek učitelů a žákům na druhém stupni v dějepisu vykládala dějiny tak, jak je cítila spravedlivé sama. Nelíbilo se to inspektorovi a i přesto, že ta škola má výrazný nedostatek učitelů, byla ředitelkou okamžitě propuštěna. Tak to nebyl nátlak. A to se stalo mé kamarádce, prosím. Taky bude asi škola od školy, že jo? Ono přesně taky, tak, přesně tak, ale že nejsou tlaky, není pravda, jsou tlaky. Od těch, já bych řekl, těch velice loajálních ředitelů a ředitelek hlavně. Tak dobrý den, mohl by pan Semín okomentovat svůj pohled na členy a chápání jejich působení úlohy v Aspen institutu, například Roman Joch, Jan Pirk, Lukáš Kovanda, Tomáš Pojar, děkuji, Daniel Kahun. No, já teda nevím, já nesleduju jakoby přímo činnost toho Aspen institutu, takže ani nevím vlastně, že tyto osoby jsou nějak, jakoby se angažují v rámci Aspen institutu. Slyším to vlastně, je to moje chyba, teda měl bych to asi vědět, ale pokud vím, tak tam jako působí Jiří Schneider a je tam snad
je tam snad Hamáček a tak, ale nevěděl jsem o tom, že třeba Roman Joch je přímo nějak členem Aspen institutu. Nikdy jsem teda na to nikde nenarazil, podívám se na to. Aspen institut je pochopitelně výsadek. Výsadek prostě těch amerických zájmů od počátku, že jo, je spojen s těmi jmény právě takových těch liberálních jestřábů, prostě Albrightová a podobně, takže to je tenhle ten proud prostě té americké politiky, to znamená udržet tu pozici toho hegemona, že jo, ovlivňovat tady, rozhodovat tady o tom, kdo tady bude o čem rozhodovat, tak Aspen Institut a podobné prostě organizace chtějí mít samozřejmě na ten stav naší společnosti jakoby bezprostřední vliv, no. Z těch pozic, který zastávají lidé právě jako Clintonová, Albrightová a tak dále. Albrightová je předsedkyně. Nespojujme Aspen Institut tady třeba zrovna jako s Trumpovou administrativou, jo, protože ty opravdu Trumpa nenávidíš. Ano. Jo, a tak, jo. No. Přesně tak, to je Aspen Institut je vytvořen Serešem a placen Serešem, a nejenom Serešem, ale to je tou globální mocí právě pro propagování názoru, jako má paní Clintonová a ta demokratická strana. Ale mám tady poslední dnešní otázku, protože máme po 9. hodině. Zdravím, pánové, myslíte, že nám sem nasunou ty džihadisty alias sirotky? Válková 100% jede na zakázku, ta mrcha. Díky, Petr z Prahy. Tak co si myslíte, pane Semíne? Já myslím, že ne. Ale jako myslím si, že ten projekt v té podobě, jak je, takže že zas jako usne, no, že prostě proto nebude. Momentálně to vypadá, že to je asi politicky neprůchodný. Takže i když se to jako vždycky čas od času se to jako rozehraje, tahle ta hra, takže leda, že by se to potom nějakým způsobem udělalo, až se budou řešit úplně jiné věci, tak jako tak skoro neviditelně, ale to zase jako o to oni nestojí, že oni z toho chtějí udělat hlavní politické téma, takže těžko říct, já si spíš myslím, že ne, že prostě v tuto chvíli nikdo jakoby z těch nejvyšších pater, co jsem tak měl možnost sledovat, tak tomu jako příznivě nakloněn není, a že si to jako tady přeje nějaká neziskovka a možná prostě pár politiků já teda nevím, jak mám říkat tomu demobloku. Já tomu říkám, že to je debilblok. Z té Národní fronty teda. Ano, nebo Národní fronta, ano. To je lepší. Jo, a možná někdo ze sociální demokracie, nebo tak, ale jako jinak si myslím, že v tuto chvíli to asi není jakoby bezprostředně prosaditelné. No. Přesně tak, navíc ano, to vůbec nejsou. A to ty si myslíte taky? Prosím? Taky si to myslíte? Taky si to myslím, já se taky domnívám, protože podívejte se, o tom by musela rozhodnout sněmovna, a správně jste řekl, pane Semíne, že sněmovně je rozhodující síla hlasy poslanců, ano. Bez nich se neprosadí ani tam na tu stranu, ani na druhou stranu vůbec nic. A protože Babiš jasně řekl, že si tady ty žádné sirotky nechce, tak ani poslanci ano pro to hlasovat nebudou. Takže já si myslím, že tady odsud nám, na rozdíl od schválení Istanbulské smlouvy, tak tady nám nebezpečí nehrozí. Tak asi bych to řekl. Pane Samíne, já vám ještě poslední otázka. Jak dopadla vaše nominace a volba do rady? No, jako z hlediska nezvolení neúspěšně, ale to je jenom z hlediska nezvolení. Já v zásadě, když někoho potkám a on mi říká, no to je škoda, jako Michal, že ses tam nedostala. Tak já tvrdím opak, já si myslím, že to není škoda, jednak kdybych byl zvolen, ne, tak samozřejmě kdybych byl zvolen, tak se budu té práci věnovat a pokusím se prostě jakoby udělat maximum toho pozitivního, ale na druhou stranu, kdybych byl v radě ČTK, asi by mi to omezilo v některých jiných činnostech, které považuji taky za zase z jiného důvodu užitečné, ale hlavně oni by mohli říkat, tak co povídáte, že u nás jo, nastupuje nějaká nová totalita, vždyť i lidi jako, s názory, jako má Semín, klidně tady můžou zastávat prostě veřejné funkce a tak. Jo. Čili
svým způsobem to, že jsem zvolen nebyl, samozřejmě pod vlivem té velké kampaně, která prostě jako jela, že jo, tak bez té možnosti, že bych se mohl jakkoliv prostě bránit a říci si k tomu své, tak si myslím, že to pravdivě vypovídá o stavu, v kterém jsme, o povaze toho režimu, který tu vládne. A v tomto smyslu je vlastně moje nezvolení jako společensky užitečnější, jestli mi dobře rozumím. Rozumím a řekl bych ještě řekl bych to ještě silněji. To vaše nezvolení vás svým způsobem myšlenkově osvobodilo. No. Protože nemusíte brát ohled na nic. Je to tak? Jasně, ano, to já sice bych si asi dál povídal to svý, to já zase jsem tak jako dělám celý život, ale je pravda, že tam jsou potom nějaký zákonný podmínky, ano. Jako že se třeba nemohu angažovat v médiích nebo mít nějaký zájem prostě v oblasti médií a tak, jo. Čili to samozřejmě by mi jakoby potom spoutalo ruce, tady bych se musel jakoby krotit a vzdát se nějakých mediálních aktivit, jo, který jako po léta provozuju, ale jinak samozřejmě, co se názoru týče, no tak bych... No tak já nemyslím názory, ale přesně jsou tam nějaké zákonné normy, které se jsou svazující. Jasně. Tak jo, takže já jsem mezi námi řečeno, teď to nejsem škodolibý, ale pro Vlasteneckou frontu, pro lidi, kteří se přihlašují stále více k těm novodobým národním buditelům, obrozencům, tak pro ně je dobré, že můžete vystupovat. Takže já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas a přeji vám ve vaší práci, ať se vám hodně daří. Ještě jednou díky. Moc děkuju za pozvání a těším se zase někdy. To víte, díky, že se to víte, že se moc zdravím. Takže dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Michalem Semínem. Já se s vámi taky loučím a věřím, že se vám další pořady budou líbit a odsud ze studia Beta vám přeji dobrou noc.